Olomouc začala dobře, byla lepší celou první třetinu. My jsme tam trošku měli štěstí, že neproměnili ty šance, co měli, a postupem času jsme tu hru vyrovnali a na konci teda jsme přestříleli. S trochu štěstí nám tam něco spadlo a pak jsme v klidu dotáhli ten zápas do vítězního konce. No tak my se dokážeme se semknout vždycky ke konci a to je hlavní, jo, že trenéři k tomu dokážou něco říct v kabině a my pak dokážeme to přenést i na led a tak to potom vypadá takhle. Musíme hrát pořád, jak hrajeme, a musíme hrát jako tým. Když budeme hrát jako tým, tak věřím, že to vyjde a dostaneme se co nejdál. Bude 10 zápasů a 5 jich nemusí vyhraných stačit, jo, takže to bude s těma nejlepšíma týmama. Uvidíme, bude to loterie, kdo bude mít fazónu, kde se bude dařit golmanům, tak ty asi postoupí do toho čtvrtfinále play-off.